tak od začiatku týždňa sme sa pripravovali na tento zápas. Vedeli sme to, že to bude ťažký zápas, keďže posledné tri zápasy sa nám nedarilo. Vedeli sme, že musíme vstúpiť do zápasu hneď od začiatku, nie ako to bolo v minulých zápasoch, keď sme hneď na začiatku inkasovali. A to sa nám, myslím, že podarilo, vytvorili sme si dosť príležitosti a dneska sme ich konečne dokázali aj premieňať. Vy jste pětkrát v řadě nedokázali Halu porazit. Hodně vám nevyhovovalo to, jak hráli proti Mářecky na protiútoky a teď to bylo spíš opačně. Vy jste se spíš drželi vzadu a ty protiútoky jste zkoušeli na ně. Byla to taktika? Tak určitě to bylo jedno z možností, kterým jsme věděli, že můžeme porazit i hlavu a nakonec jsme aj porazili. Potom, jak to bylo minulý týden, může tohle být zase vítězství, který se trošku odrazíte? Tak to doufám, že se odrazíme od tohto vítězství a budeme pokračovat v vítězné sérii.